Ahoj, ahoj, já jsem Iaček352 a vítám vás po dlouhé době vlastně u videa, protože už 5 dní nebylo žádné video, ale také vás vítám po dlouhé době u informačky. Ano, už jsem zase konečně zpátky, dlouho jste nebylo video, je to asi zatím nejdýl, co takhle nebyly videa. A já se předem v tomhle videu chci omluvit, strašně moc se chci omluvit za to, že nebyly videa, že jsem se ani neozval, protože takže fakt se za to strašně omlouvám. Má to mnoho důvodů. Vlastně na ty hry jsem natáčet nemohl, měl jsem odpojenou grafiku. Kvůli té baterce, jak jsem teda říkal, to je kvůli té baterce. Už to mám opravený, ale nakonec to není kvůli baterce, baterka byla spravena i v pohodě. Je to prostě chyba v základní desce, to už se nedá opravit. Takže prostě se musíte modlit, aby nebyly bouřky, aby se nevypínala elektrika. No a jako já vždycky vím, jak to udělat, jo, ale to je docela dlouhý proces a takový, no. Ale tak snad, ještě jsem to teda nedělal potom, až teda, takže doufejme, že až vypadne elektrika, tak to zvládnu, aby mi ta grafika fungovala. No, ale ještě teda k té omluvě, tak že nebyly videa, bohužel nemohl jsem nahrávat na nic ani na žádný slabý hry, fakt to prostě natáčet nešlo. No a hlavně teda mohl jsem se ozvat přes informačku, jenže když už jsem mohl, tak jsem nakonec nemohl. Jakože prostě třeba byl někdo v pokojičku, nebo jsme někam zrovna jeli, jsem si říkal, tak já se jim ozvu už. Na, prostě vždycky na to něco vlítlo. A když už jsem fakt měl čas, tak jsem byl línej. No, takže asi tak. Zítra se jde do školy. Počítač mi přišel asi před 2 hodinama. Původně jsem myslel, že kdyby mi přišel brzo, tak bych natočil ještě na pondělí Minecraft. Ale tak nakonec to nevyšlo. Takže video v pondělí, čili zítra, ještě nebude. Ale možná nebude. Možná, když se mi bude chtít, tak možná bude, ale spíš si myslím, že ne. Třeba bych mu dal v úterý, nevím. Ale každopádně středeční bude. Na to už se můžete těšit, bude to z parkouru. Už se fakt můžete těšit. Těšte se. Ne, fakt můžete těšit, ale těšte se. Takže ve středu už zase navážem na tu klasický upload list a už to stát půjde. Jsem chtěl natočit, tak jako, jsme ještě i jsem měl čas dneska, že bych natočil na to pondělí, jenže tak nějak, jak si jsem chtěl natáčet už na 1.8, jakoby Minecraft, a tak furt se to, jak se to seká na té 1.8, tak jsem zkusil, jsem si říkal, tak já nechám ten Minecraft třeba hodinu puštěný, třeba se to naběhne na té mapě. Nechal jsem ho hodinu puštěný a stejně to fungovalo úplně stejně. Jde o to, že když jakoby nechám v 1.8 vyrenderovat novou mapu, tak to jde normálně. Ale když hraju, ale to jste třeba mohli vidět v představení 1.8, jo, takhle. Tak tam se mi to nesekalo, protože tam jsem ten svět nově vyrenderoval. Ale jak je to tý vyrenderovaných, tý 1.7, tak když zapnu tu uloženou hru, to prostě nejde. I když jsem zkusil přeinstalovat Minecraft, tak to prostě nefungovalo. Takže se chci vás zeptat, jestli byste mi do komentářů nenapsali, jestli nevíte, co s tím, teda pokud s tím samozřejmě co víte, tak i jsem se vás chtěl poprosit, jestli byste mi to nenapsali. Já jsem četl na nějaký, na prostě vygoogloval jsem si. Tak jsem si vygoogloval, tak blbne to hodně lidem, taky neví proč. Říká jako, že Minecraft mi byla v pohodě a od nějaký doby, od 1.8 jim to začalo blbnout. Takže absolutně netuším, co se děje, proč se děje. Prostě, když nenatáčím, tak mám takových 70-80 fps. Někdy tam blikne i stovka třeba, jo. Ale jak nedám natáčení, tak 15, 10, ale i se to jakoby přitom. Já třeba když hraju přes natáčení, tak sice mám 100 fps, ale jakmile udělám krok, tak to spadne třeba na 10, jo, je to takový, sice mám 100 fps, ale tak 100 fps je mi úplně k ničemu, protože takoby, jakmile začnu něco dělat, tak se to začne sekat. Jak bez natáčení, tak s natáčením prostě. Takže jako furt nevím co, zkusím ještě něco najít na internetu. Každopádně ve středu parkour, tak tam je to jedno, jestli to hraju na 1.8 nebo na 1.7, ale zkusím to do pátku ještě nějak
nevím, vymyslet. Ano, tak snad už potom by to mohlo jít normálně, no, tak snad. Zkusím něco ještě vymyslet, něco najít na internetu, snad. No, takže to bylo asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Takže ještě jednou se omlouvám za to, že nebyly kom videa, že jsem se ani neozval. A uvidíme se u středečního videa. Buď u středečního, možná dřív třeba, ale nejspíš u toho středečního. Samozřejmě, když dřív, tak tím líp, že jo. No, a doufám, že mi, když tak pokud víte, co s tím, tak mi napište do komentářů, co s tou 1.8. Samozřejmě, pokud byste chtěli, tak já bych mohl udělat to, že by druhá série začala na jiný mapě, jenže to se mi nechce, když to tady na týden máme ještě dohráno. To rozhodně nebo dohráno, Minecraft nejde dohrát, ale jako by jde, zabít draka, tak to je jedno. Ale prostě teprve jsme začali, tak začínat po druhý, to by bylo trochu blbý. Takže asi tak. Takže já se s váma loučím. Pokud se vám tahle informačka strašně moc líbila, dejte like. A pokud víte, co s tím, tak mi napište něco do komentářů a já se s váma loučím. A uvidíme se ve středu, anebo dřív u dalšího videa. Takže čus.